Ogaři a dcérky, vitajte. Dnes k nám do televize přijela velice vzácná náštěva, zahraniční náštěva. Je to můj bratranec Carlos González, no a včil už aj můj kamarád José Luis. Ogaři, vitajte, předávám vám slovo. Bueno, ¿qué tal? Mucho gusto, un placer estar aquí en Valaquia junto a ustedes y obviamente en este prestigioso canal de televisión llamado Televisa Slepičín. Já myslím, že asi mi nebudou rozumět, je to tak? Asi ne. Tak, zdravím všechny, já jsem Carlos González, jsem přijel do Slavičína, protože tady mám svoji rodinu, tak jsme se rozhodli, že je budeme navštěvovat. A samozřejmě mám tady i svého kamaráda Joseho, který pochází z Ekvadoru. Takže jsme přijeli prostě na příjemné pozesení a zdravím všechny. Vím, že spousta krajánů po celém světě, který vlastně pochází z tohoto regionu a sledují zpravodajství televize Slepičín, zdravím srdečně a předám slovo asi už tady kolegovi. Bueno, un gran honor estar aquí en el reino de Valaquia. Es una gran oportunidad para mí, para una persona que vengo desde el extranjero, encontrarme con personas tan amables, personas tan agradables, en un ambiente tan familiar. Me siento muy, muy acogido y es un honor para mí estar en Televisa Slepičín. Muchas gracias. My děkujeme, jsme samozřejmě velice rádi za tuto návštěvu, no a přivítáme se jak jinak než po valašsky. Vy nás sice možná pomluvíte, ale nám to nevadí, my se tady vítáme. A zároveň bych vám rád do celého světa představil unikátní recept, který Valaši dobře znají, a to, jakým způsobem se dají bůrat v bariéry jazykové. A ten způsob je přesně tady tento, můžete si to doma vyzkoušet, takže sledujte vítací a zároveň bůrání bariéry. Na to funguje jenom slihovica, valašská slihovica. A aj písnička může být? Může být. Po kalíšku dáme, pak si zaspíváme. Po kalíšku. Hej! Hej! Tak, na zdraví do celého světa. Na zdraví a na bourání bariér jazykových a i všech jiných. Jsme rádi, že jste tady. Takže jsme tady. Na salud. Zdraví. Salud. Salud. Na zdraví. Na zdraví. A... To je mňam mňam. Pro mňam, mňam. To je pro mamku. To je pro televizi Slepičín. Jo, takhle. A všechny naše přátelé. Takže to je v tomto okamžiku od nás všecko. My se s váma loučíme a... jdeme se věnovat sami sobě. Děkujeme, ahoj.